Já jsem spokojený tady, protože už jsem se objednával víckrát misi a takovéhle ty věci a dělají to dobře a za slušnou cenu a vypadá to hezky, když to udělají. Takže naše výrobky se vyrábějí klasickou výrobní cestou, to znamená, že všechny suroviny, které se používají, se vyrábí u nás. Od počátku, od vaření brambor ve slupce, po vaření vajíček, tak, jak se to dělávalo dříve v českých domácnostech. Zákazníci k nám chodí rádi, protože naše zboží jim chutná, proto si je u nás objednávají. Vyrábíme od salátů pařížských, room size, nejoblíbenější prostě české saláty, bramborový a tak dále. Z chlebíčky, na které si taky vyrábíme vlastní saláty. Vyrábíme mini chlebíčky, vyrábíme chuťovky, vyrábíme obložené mísy dle přání zákazníka. Na objednávky zákazníků jsme schopni zareagovat v podstatě okamžitě. Provádíme to tak, že náš zákazník přijde do naší prodejny a v té prodejně si dá požadavek, co by asi tak chtěl, a jsme schopni na počkání mu vyrobit třeba 30-40 chlebíčků. Jo, perfektní, výzdoba, ochotní, super dělají. Pokud se jedná o objednávku, která je složitějšího rozsahu, těchto velkých objednávek, kde je třeba domluvit další podrobnosti, nám stačí zhruba týden až 14 dní, proto aby jsme byli schopni zareagovat a dodat i suroviny, které nejsou zcela běžné, které se nepoužívají denně, ale aby jsme je zajistili čerstvé, potřebujeme k tomu nějaký prostor, aby jsme toto všechno k uspokojenosti zákazníka zvládli tak, jak to má být. V rodině mi říkají, udělej to ty, protože to umíš nejlíp. A vlastně k tomu můžeme dodat i to, že když ten člověk si doma připravuje nějakou tu hostinu, nese sebou to riziko, když ten zákazník nebo ten jeho host prostě bude nespokojený nebo se něco dokonce nepovede, samozřejmě padá na jeho hlavu tento neúspěch. Když si objedná zboží u nás, vlastně přebíráme veškerou odpovědnost za tyto výrobky, protože jsme profesionálové, kteří s tímto mají zkušenosti, tak by se nám to v žádném případě nemělo stát, aby neúspěch nebyl. A i kdyby se takto stalo, tak přebereme my vlastně tu hanbu nebo ten neúspěch, který prostě vyplyne z této nepodařené oslavy, vlastně padá na naší hlavu a tím je tento hostitel vlastně vyviněn ze všech neúspěchů, které by se mohly udát vůči jeho osobě. Chúc mừng năm mới. Ich wünsche alle tschechische Freunde ein gesundes neues Jahr und einen guten Rutsch. Dobry. Tak tady bude asi ta výrobna, kde budu potřebovat ty chlebíčky. Já jsem spokojený tady, protože už jsem se objednával